to místo má jako fantastickou sílu a během 5 let to prostě bude jako hrozná pecka. Vlastně je to nesrovnatelný s Fragmentem, protože Fragment je solitární stavba po 140 bytech, tohle je opravdu téměř čtvrť, kde je 550 bytových jednotek. Jak vzniká to, že tím prolínáte to umění? Většinou takový hádání se. Jo. Většinou taky, ale uděláme to, ne, to je moc drahý. Bude tam ten památkový komín bláznivý, mm-hmm. který nějak uděláme. Jo. Dole bude bar Erectus pod komínem. Kdy teda se můžou lidi přijít podívat vlastně na další nějaké fáze? A tuhle první etapu opravdu dokončujeme teď na jaře. Se vším všude, takže první stěhování bude tak nějak asi v tom dubnu. Jako na podzim 26 už bude vyprodáno a všechno pronajeto. Mm-hmm. Přijďte dřív, jestli se vám určitě to líbí. Zdravím vás a vítám vás u dalšího dílu podcastu Trigemy. Tentokrát tady sedíme v projektu Lihovar na Smíchově a já jsem moc rád, že tady sedím s Marcelem Souralem a Davidem Černým. Marcel za stranu developera, David sochař a umělec. A hned na začátek se vás zeptám, chlapi, ten projekt teďka vlastně končí první fázi a zeptám se, když se vrátíme zpátky v čase, kde vznikla vůbec ta idea toho Lihovaru, kdy to vlastně celé začalo, ten proces? Seděli jsme naproti v Meat Factory a bylo takový léto příjemný, padal podzim, okolo chodili holky, strašidelně odhalený, teď jako koukali všechny ty krásné věci na těch holkách, my se tak jako trčeli lejem do sebe to pivo toho matušku. Teď ten západ krásně ozařoval tu stranu té řeky druhou a na té druhé straně toho Vyšehradu vlastně jako mezi trčil ten jako rozpadající se Lihovar. A který já jsem koukal už těch jako 20 let a Marcel říkal, to je smutný, furt se to rozpadá, co s tím udělat, co kdybychom zjistili, komu to patří. Mm-hmm. A takhle se to nějak jako rozjelo. Samozřejmě, mm-hmm. že to jako ten fakt je neopomenutelný, že ta síla toho okamžiku, ta se tam samozřejmě do toho promítla, protože kdyby jako by Marcel rozumný, tak v té situaci, která by byla dneska, by to nikdy neudělal, by řekl, že rozpadající rovno je to úplná blbost. Ale v tu chvíli té nádhery a té pohody a té krásy prostě nám obom přišlo, že to je skvělý, že to je vlastně zanedbaný kus brownfieldu, mm-hmm. a že by to bylo krásný tam něco postavit. A to je asi jakoby ten úplný začátek. Samozřejmě to, že to stojí na víceméně konci zástavby, na konci Smíchova, mezi dvěma vlastně jako silnicema. Vypadalo ze začátku jako skoro absurdita, jako mm-hmm. proč tam něco stavět. Ale myslím si, že jako ten tím, že to je vlastně opravdu začátek, je to vstup do města, i tím, že se tady staví most, tak to místo má jako fantastickou sílu a během 5 let to prostě bude jako hrozná pecka, protože to opravdu bude brána vlastně jako do Smíchova, do bývalého Karlova území. Tak já bych do toho skočil a zkusil začít narovnávat ty fakta. Jasně. Dva poetická část. Protože jako David se představil jako sochař, já nevěděl, že básník a pohádkář. Ten začátek byl trochu jako jinak, byl trochu zkreslenější, ale víceméně stejně, ale trochu chronologicky přeházený. My jsme se o to začali zajímat, protože náš projektový manažer, který tehdy u nás pracoval, tak vyčuchal vlastně tuhle tu příležitost, že ten projekt jako takovej je na prodej a že bychom se měli zúčastnit výběrového řízení, tak jako jsme toto nějak šli. No a pak už to platí, jako to, že jsme seděli v Meat Factory a koukali na to a to by bylo dobrý, když jsme to vzali a uchopili. No, takže jako tam bylo ještě tady tato věc, jako nepřišlo to samo od sebe. No. Holky oblečený v tom letním. To bylo hezký. No. A když jste k tomu na začátku přišli, tak tady už existoval nějaký záměr s tou plochou a podobně, nebo jste začínali úplně na zelené louce? No, tady jako původní majitel, který to někdy v 90. letech nějak zprivatizoval zázračně, kdy ještě ten Lihovar fungoval, vlastně se tady vyráběl opravdu líh, jako rum, zelená, griotka, takovýhle jako ušlechtělý nápoje, tak to nějak převzal, nějakou dobu se tady s tím jakoby trápil a vyráběl a pak nějak jako tam udělali nějakou daňovou chybu, já nevím, jako nějak je to zavřeli a tak. No a on si nechal jenom jednoho zaměstnance, vlastně projektového manažera, s kterým asi, já nevím, 8 let,
10 let snad dokonce, ten projekt povolovali. Mm-hmm. Jako nakreslil nějaký projekt, jako, že to by bylo hezký, jako povolovat. No, moc hezký to nebylo. Ono to teda, jako, to, co nakreslili, nebylo moc hezký, ale byl to projekt, který ve své době potom získal někdy, až když jsme byli domluvení územní rozhodnutí, mm-hmm. A my jsme v té době, co to teda získal, tak už jsme měli 2 roky, myslím, smlouvu a smlouvy budoucí kupní. A pak jsme to koupili i s tím projektovým manažerem, který teda jako naštěstí je při smyslech a toho lihu moc neužíval. Takže jako je u nás zaměstnaný i nadále a všechno na něm stavíme, protože je to studnice vědění. Mm-hmm. A my jsme ten projekt jako začali předělávat, protože to bylo, tady řekne, jak to bylo, ale jako nebylo to úplně správně. Mm-hmm. To názvosloví se dá použít i jinak. A vlastně jsme do toho pustili naše architekty z Black & Archu. No, na to se vás chce ještě zeptat, pardon, nevím, že vám do toho skočím, protože já jsem si přečet, že vlastně Black & Arch je vaše studio, to jste založili spolu, je to tak? To jsme založili spolu, je to úplná pravda. Jo, takže to je jakoby vaše firma, která zastřešuje některé vaše projekty? Mm. Jo, a je značně prodělečná, že jo? takže ty nejkreativnější. Takže jako, ano, to je kreativní. Ano, protože je takový punk. Ok. Je k tomu nějaký jako vtipná historka, k tomu, jako proč jste založili tohleto studio spolu, nebo tak, nebo je to spíš jako vy stění dlouholetý spolupráce. Bylo v jiný hospodě. No je, ke každému tomhle počínu je vtipná historka. To je určitě. OK, tak tu se necháme teda asi na příště a vrátím se zpátky vlastně k lihovaru. Takže na začátku, když jste měli ten projekt, tak už jste tušili, nebo já vlastně moc nevím, jak moc se to blíží k tomu, co tady stálo předtím. Jestli jako jsou tady nějaký designové inspirace třeba v tom, to znamená, jestli to je, nevím, použití tak třeba těch cihel a podobně, jakoby je nějaký motiv, který tady jako existoval. Nebo... První věc je o tom, že Smíchov, jak už jsem říkal, který se jmenuje na knížecí, tak patřil mému, bohužel zesnulému kamarádovi Karlovi Schwarzenbergovi, že jo, nebo celý schwarzenberský větvi, takže celý ten jich od brány Malostranský vlastně byl schwarzenberský. A to je taková jako první, ta poté vlastně to byla industriální část Prahy, velmi industriální část Prahy. A byl tady pivovar první, byla tady samozřejmě vagonka a tady byl, to byl tuším třetí největší lihovar v Praze, byl to fakt jako jeden z velkých lihovarů v Praze. Můj pradědeček, který měl největší pražský povoznictví, prostě byla to industriální část. Takže to je první jako asi částí inspirace a my jsme chtěli vlastně tady na to nějakým způsobem navázat, že to bude industriální, bude to mít industriální ráz. A druhý byl to, že ty původní stavby vlastně po té, co jsme do toho poprvé vlezli, a když jsme si to šli prohlídnout, tak to bylo fantastický, to bylo jako jak zóna od Tarkovského. Tady vlastně 30 let, protože ty lidi tady opustili opravdu ty prostory ze dne na den. Takže my jsme procházeli ty laboratoře, ale nebylo to vlastně spustoštěný jako homelessákama, bylo to, protože to bylo hlídaný opravdu těch 20 let, tak se to jenom rozpadalo tím, jak si to vlastně ta příroda začala brát zpátky. Takže tady byly fascinující prostě místnosti, které najednou, kterýma prorůstaly prostě už vlastně vzrostlý jako stromy. A těch prostor, je z toho jako krásná fotografická dokumentace, kterou dělal Dan Materna. Vlastně to byla první výstava. Jako třeba, když si vzpomínám, tak tady bylo nějaká budova laborek a tam jste normálně šli jako, a byly jako ty všechny baňky a zkumavky byly na těch stolech, jo, jako, a byly tam i papíry, kde byly napsané jakoby věci, jako nějaký, který zkoumali a tak, tam všechno bylo, jako takhle to bylo. Něco rostlo. To prostě, no, jako tam bylo někde něco rozlítýho a tak, jako, ale takhle to bylo, to bylo, s tím jsme z toho byli úplně na větvi. Máme ještě plný kontejner těchto skleněných legrací. Fakt je to, bylo to fascinující. Takže to bylo první snaha vlastně jako navázat na nějaký jako industriální duch toho místa. Marcela jsem přesvědčil, ať to uděláme celý v cihlách, což dostalo strašidelný peníze, který nechce říct jaký, ale na druhé straně je to nádherný a když teďko vidím, jaký jsou projekty tady předhozený vlastně na ty dva vedle stojící bloky, tak teda
Potěž pambu. Hmm. To jako tady to bude fakt jako krásný. Já na to koukám každý den, buď z muzolea, nebo naproti z Meat Factory z ateliéru. Hmm. A vlastně z toho mám docela velkou radost, jako že se to podařilo, že to je hezký, že to je, nejsou to prostě jako dva ohromné bloky baráků, je to prostě vlastně nějakým způsobem kopírování městské zástavby a tak. Jasně. Včetně jako těch vnitřních dvorů a tak dále. Já se pamatuju, když jsem se byl tady podívat na té první prohlídce, že ještě padlo zmíněný, že část inspirace byla i z Anglie, z části King's Cross, kde vlastně se člověk může jako setkat s tímhle s tím stylem, takže to taky se hrálo nějakou roli v návaznosti na to, co jste říkal. Je to industriální nepálená cihla, ten, je to standardní, prostě je to i z Ostravy těch, jako těch industriálních prostě stavev, který jako zachováváme. A my jsme v té době hodně jezdili, vlastně paralelně s tím připravovali stavbu Top Towru a vlastně jsme jezdili v takových velkých skupinách cca 20 lidí do Londýna. Chvíli jsme jezdili tak, že jsme tam jeden jeli, prošli jsme si to, druhý den jsme jeli zpátky. Já jsem to potom sefektivnil, že jsme letěli ráno a vraceli jsme se v noci. OK. To bylo jako hodně hustý. Křižácké výpravy na inspiraci. Přesně, no, jako tak, a, protože syn tam v té době jako studoval, tak vždycky ode mě dostal za úkol vymyslet nějakou trasu a nějaký jako návštěvy staveb různých a tak. Tak ten Londýn jsme si hodně najeli. A najeli jsme si ho s architektama, s projektovými manažerama. A vlastně King's Cross se nám strašně líbil, protože to je jako super, to je něco úžasného. A to byla jedna z inspirací, která se tady jako projevila. Tak se zeptám ještě, když vlastně máte tu inspiraci, máte ten záměr a podobně, jak vzniká to, že tím prolínáte to umění? To znamená, jako jak vzniká ta kombinace vlastně té architektury, toho stylu a do toho přicházíte vy, Davide, s nějakými ještě nápady, co se tady objeví jako vaše umělecká díla nebo sochy, nebo třeba jak vznikl možná ten nápad s tím, s tou galerií vaší pětipatrovou, s tím muzolem? Většinou takový hádání se. Jo. Většinou taky, ale uděláme to, ne, to je moc drahý. Takže to je takový. Ne, tak muzeum vzniklo z toho důvodu, že ta budova toho muzea je památkově chráněný objekt vedle komína. A když jsme řešili to, že teda musí vlastně zůstat zachovaný ten původní objekt, tak který byl teda v původním plánu jakoby těch předchozích architektů namalovaný, takže v tom byly prostě narvaný byty, nebo je to kanceláře a byty. Prostě. Byly tam jako v obchodole, pak kancly a pak byty. Okay. Památkářům to nevadilo. Jo, prostě bylo něco jako absolutně nehoráznýho, odporného, zprasenýho, komplet jako, a to prošlo památkářům. U památkářů bohužel my, když jsme tam chtěli dát nějakou sochu jakoby na střechu, tak to už je teďko zakázaný. Ne, hlavně jako když jsme to řekli, hele, to je blbost, to je blbej koncept, uděláme tam něco hezkýho, nějaký umění, nějakou galerii, tak najednou začala každá klika v tom baráku, strašně památkově chráněná. A prostě šlo to do nesmyslných a nesmyslných částek. Absurdní. A každopádně vlastně jsme si říkali, co s tím udělat, tak jako jsme se nějak o tom bavili, že uděláme, že z toho uděláme veřejně otevřený jakoby prostor. Super. Já jsem v té době měl nějakou asi pětiletý dohadování se z Národní galerii, že tam udělám vlastně velikou výstavu. A po těch 5 letech jsem pochopil, že to opravdu, ale fakt nemá cenu, protože tě domlouvat se s takovou institucí. Nakonec výstupy z Národní galerie se teďko nedávno ukázalo, když paní ředitelka současná prohlásila, že jediný, co musí řešit, je naše koloniální minulost. Ne, to je úžasný, jako česká kolonie. To by bylo, skoro koukám. Že by Češi se měli zamyslet nad svou koloniální minulost. Nejdůležitější věc, kterou musí řešit Národní galerie. To je super, no. To je skoro na samostatný podcast. Doufám, že to poslouchá teďka někdo, kdo by se chtěl věnovat tématu tomu, jak se přistupuje v České republice k expráci. Já myslím, že to jako je obraz tý chydebilnělý český výtvarný scény. Ne, já myslím, že ona je Italka, ne? Nebo něco... Ona je Polka. Polka, no. Ale o to vůbec nejde. Je to dokonalý obraz tady toho. Takže já když říkám, jako, no tam chodí celkem jako nějaký občas desítky, občas stovky lidí, tak jsem tak jako říkal, že to je asi víc než do Národní galerie. A většina lidí říká, Národní galerie, to ještě existuje. Jo, to je pravda, že to není úplně vřejmě. Ještě dokončíme myšlenku vlastně, proč tam sídlí David, tak to bylo, takže jsme jakoby opravdu z toho chtěli udělat galerii, a pak jsme si nad tím seděli a říkali, a kdo tam bude vystavovat?
A tak jsem říkal, tak ty ne, budeš to mít předsmrtný muzeum. A bylo to. Z toho vznikl ten název, jako muzeum? Ne, za to potom vznikalo dál. To jsem někde v nějakým delíriu. Okay. To nebylo delirium, to bylo mentální delirium. Já myslím, že jako první verze byla Národní galerie Davida Černýho, ale to přesně bylo... Přesně tak, ano, Národní galerie, ano, mělo se to původně jmenovat Národní galerie Davida Černýho a pak jsem zjistil, že stejně všichni tomu budou říkat, že to je mauzoleum logicky, tak jsem si říkal, tak jim dáme rovnou, tak jim to dáme na talíři, takže mauzoleum je jako má optimální jako když derivace na, z toho. Když na to navážu a vrátím se k lihovaru, tak vy jste už od začátku věděl, Davide, že tady budete mít byt, protože jedna z věcí, co jsem si přečetl, je, že tady vůbec budete... Vůbec ne, to, že to ani to zase prostě teďko proběhlo relativně nedávno. Okay. Kdybych na to měl, tak si koupím nějaký vohodně větší byt. Bohužel na to nemám, takže mám takový malý hezký, takovýhle pěkný byteček. Pro dceru. Pro dceru. OK. Tak. Tak jako by já jsem si... A je hezký, já těším se. Já jsem si zrovna říkal, že vy tady částečně stejně jste už jako doma, protože jinak jste tady. Já jsem tady opravdu více méně permanentně, takže... Takže to. Ještě je to se tak. Zeptám, Marceli, všiml jsem se docela zajímavé věci, že tady jsou byty jak na prodej, tak na pronájem. Já tím, že bydlím u vás na Fragmentu, tak tam jsou všechny na ten pronájem, ale tady jste to vlastně nakombinovali. Co je zatím? Je to jako by, že chcete pokrýt všechny potřeby toho trhu, nebo prozradíte? No, tak to je takových víc jako aspektů, které jsou spojený vlastně s dobou jako takovým a pak jako takovou. A pak hlavně s naším dlouhodobou nějakou vizí, protože když jsme jako šli do Fragmentu, tak jsme si říkali, hele, mít jeden projekt, co s tím budeme dělat? To je jako mít jednu hospodu, že? Nebo jedno lyžařský centrum, to je jako no, protože. Tak jsme vymysleli, že budeme mít dlouhodobou strategii, že vytvoříme takový subholding, kde budeme mít 1000 nájemních bytů. Okay. No a to jako teď se to tak, jako ta doba jako tak je taková blbá, že jako blbě se to prodává. Je skvělá. Jo, vlastně. Je skvělá doba a skvěle se to prodává, jo. Ne, teď se to začne skvěle prodávat, protože Česká národní banka konečně procitla, že to opravdu utahuje moc, tak jako doufejme, že letos jako by se to rozjede a zase těch bytů bude málo. Asi si udělám půjčku a koupím ještě jeden. Ale jo, to bych jako udělal, protože to je nejlepší investice. A no a tak jsme vlastně jako by se rozhodli, No, ještě nějaký jsou. Nějaký pěkný? Ale rychle jako, se vyprodávají. To jsou nějaký no, velký? Už ne, malý. Malý, nechci, abych nějaký... No, ale tak jsme řekli, jako, že začneme vytvářet ten náš fond a docela se nám to daří. No, tady se necháme na severní etapě 64 bytů, to je 140 fragment, 64, už máme 200, tak už jenom 800. Jasně. No a ty na jihu, ty v té věži, to bude hustý, to si to budeme všichni tam sedět a budeme říkat, OK, tak na to jsem se chtěl přihazovat. No, na to jsem se chtěl zeptat, myslíte věž ten komín, jako vy? No jasně, jo, brutál. Tak to je úplná specialita, ne? To bude brutál, budeme muset vymyslet, jak to uděláme, buď budeme dělat páku, nebo jak... My tu továrnu, jako továrnu s tím obytným komínem si fakt chceme nechat, protože to je něco stejně jedinečného, jako je Fragment. Neli ještě jakoby zajímavější, jo, protože se nám to opravdu podařilo povolit, teda, což byl taky jako dvouletý voser, ale jako podařilo se nám to. A zase jako je to stejná filozofie, když je něco hezkýho, tak když to jenom trochu půjde, tak si to chceme nechat. Mm-hmm. Takže tam bude, myslím, 45 nájemních bytů a budou teda jako ustřelený, jako hodně. Jasně, ale bude to naprostý unikát. Že jo, to, jako, že takový prostě... Praze není. Jo. Tak jako na Fragmentu už je teď tuším, že tam je čekačka na byty, ne? Přece. No, máme waiting list, no. Je fakt skvělý, je. Jako, 100% obsazenost, hele, jako který projekt to má, jako to je. To je hodně dobrý. No, ne, myslím si, že jako z Fragmentu se stalo to, že když jsme točili ten vlastně podcast na Fragmentu a začínalo to a bavili jsme se o tom, že to jako začíná být ikonický bydlení, že lidi se o tom baví a ptají se a podobně, jak si myslím, že se to stalo velmi rychle, to všechno, o čem jsme se bavili a je to fajn. A tady to bude to též. Tady to prostě, jako je to vlastně vzdálená enkláva, ale prostě ona má fakt, jsou tady dívčí hrady, které jsou úplně fantastický, 5 minut na dívčí hrady. Člověk přejde ulici a je vlastně u řeky, anebo je jako na Cindě, což je jako jedno z mála, jako Střelák je hnusný, Střelák je prostě plný feťáků a je vlastně odporný. Jo, já bydlím vedle Střeláku, jako 5 minut od Střeláku, ale vlastně jsem tam jako poslední 3 roky ani nevlez, protože to je fakt trošku hnusný místo. Ta Cinda
jako když někam jdu, tak se seberu, vezmu dítě s kočárkem a jedu prostě na Cindu. Ta Cinda je, tam má fakt ještě pořád jako vlastně kouzlo a nějakou ale jako ten projekt vlastně chceme dokončit takže, do konce roku 2020. Jsou nádherný a jsou fakt jako 5 minut prostě, no? Tady člověk vyleze. Doufám, že se nám podaří udělat ta lávko přes, ale zase, jakmile se to propojí, že jo, tak člověk přejede prostě tady lávkou, má proti plavečák v Podolí prostě, jako je to fakt jako vlastně je to super lokalita, jo. Na to, že to je, mně se to tady líbí jako daleko víc než Karlíně třeba. Jasně, jako ale tam bude jako důležitý, že když dokončíme jako celou stavbu ve 26, tak bude zároveň dokončený most, že jo, a ten se propojí do Žlutých lázní, do Podolí a to je super, že jo. Naproti je Meet Factory, kde je hudební klub, divadlo, kino, jako, má, jako vlastně je to má, všechno má to strašně, jo, to tady bydlí, že jo, přes 20 metrů odsaď prostě Hřebejk s Ančou Geislerovou, všichni to mají obsazenou celou tu zátoku a tak dále, jo, takže jako ono to fakt má jako hroznou tu. Je pravda, že když se člověk koukne na tu vizualizaci toho finálního stavu, toho Riverside, i s tím mostem a podobně. A docvakne mu, co se tady všechno změní díky tomu, protože já třeba, jak nepocházím z vašeho odvětví, tak nemám tak dobrou fantazii na ten prostor a dokud se to ještě staví, tak mi třeba nedocházejí ty důsledky toho, ale ten třeba most, jak se to všechno vlastně propojí, to je jako mazec. A tohle to bude pecka. Vlastně z pohledu, napadlo mě to okamžitě z pohledu třeba investice do těch bytů, že tohle se přece musí projevit i jako v zajímavosti těch bytů v tým dlouhodobých. Tady je škoda, že my to stavíme jako první vlastně tu lineu celou od Anděla až sem, tak my to začínáme stavit do toho jihu, že jo? A jasně. Troufám si říct, že ten náš projekt bude nejlepší a my ho stavíme jako první, že jo? Jasně. No podle těch vizualizací je to, jako o tom není diskuze. Okay. Jako to bohužel jako pro nás, protože vlastně jako to, co se ukázalo teďkonc na nějakých územních plánech a to, co bylo prezentované vlastně sousedníma dvěma developerama, je opravdu lehce tristní, teda z mého pohledu. No. Jako esteticky jsou to jako takový osmdesátky. Dobře, možná 90. Uvidíme. Ještě mě napadá ten dotaz zpátky vlastně k té kombinaci architektury a umění, že vlastně já znám ten příběh toho fragmentu a ten finální stav. Je to, probíhá to podobně tady? To znamená, vymýšlíte spolu nějaké expozice nebo nějaké věci, co se tady objeví, sochy nebo tak, jako v průběhu, nebo něco samozřejmě. Odtajníte, nějaký tajemství, že tady třeba chystáte nějakou jako věc, no, která... Vepředu předtím ještě bude nějaká drobnost asi ode mě stát. Teda než se Marcel plácme přes kapsu. Právě, no, jako, tak musíme tak jako, hodně počítat. To uvidíme, ale... Ale jako pokud to vyjde, tak co mi David, protože on jako je málo sdílnej učím mě, tak mi to jenom asi na 30 vteřin ukazoval v mobilu, co vymyslel, tak to bude hezký, no. Ale je jako vlastně i ty vnitrobloky prostě do nějaký, jako do nějaký míry do toho. A ty vnitrobloky vlastně tam je základní, jako premisa je v tom, že jsou tam produktovody vlastně, které mají nějakým způsobem připomínat ten starý lihovar. Celý je to propojený nějakou železniční tratí nebo kolejovou která tratí, nejezdí. Která teda nejezdí. Budou měla tam jezdit. I nějaký vozíky, které teda nebudou jezdit, protože měla nám jezdit. To bezpečáci nepovolí a budou fixní, ale jako budou tam. A celá ta architektura vlastně zajímá a bude tam ten památkový komín bláznivý, který nějak uděláme. Že? Dole bude bar Erectus pod komínem. To jsem slyšel, tuhle historku, ale bude to Marcelův nápad. Já jsem to typoval na vás, ten název, ale... To jsem myslel já. Nech mi něco. Ale je to cool. Myslím si, že to zarezonuje, ten název. A krom toho baru, jakoby, tak vy tady hlavně chystáte nějaký koncept food courtu, taky velmi dost unikátní. A můžete k tomu říct něco víc? To bude asi největší... Velká žranice. Jakoby, to bude asi největší food court v Praze. Vlastně chceme v celém tom středu, jako v těch nebytových prostorách, co jsou v parteru, ale navíc v zastřešeném vnitrobloku, z kterého uděláme pasáž a vlastně bude celoročně obyvatelná, tak tam chceme udělat takové tržiště, kde bude nějakých 16 až 20 restaurací. A bude to hodně zajímavý, bude to takový crazy, bude to, jako jezdili jsme se na to koukat po celé Evropě, takže jsme nabitý jako nápadama, myslím si, že něco takového tady v Praze. A nebudou tam ty krejčí řevy žraloci? Nakonec, ne, jo. Ty si taky zaříz. No nic, tak. Já to prostě já se nebudu ptát radši.
Okay, měli jsme tam, jako nápad byl takový, že tam bude taková jako genetická menší laboratoř a bude se tam pěstovat umělý brontosauří maso. OK. Který bude současně používaný jako na krmení těch krejčířových žraloků, že jo? No. A je tam je potřeba, že se integruje vlastně varna, nebo respektive muzeum se integruje do tohohle prostoru, takže bude fungovat dohromady. My tam ještě vytvoříme v jednom prostoru pobočku Czechfota, protože Czechfoto, kromě Nových Butovic a galerie, co tam má, tak už má teďka i malou galerii ve Fragmentu. Jo, víte, to vím, že jo, to je docela hezký. Jo. A úplně stejný koncept, ne stejný, ale jakoby stejnou pobočku chceme udělat tady na Lihovaru. Bude to mít trochu jinou koncepci, bude tam trochu víc jako se to hejbat a bude to tam takový interakční. Takže vlastně chceme vytvořit síť galerií na žlutý trase metra Nový Butovice, Fragment, tady Lihovar. No. To je super, to mě nikdy nedošlo, že to je vlastně na stejném metru, no, ale myslím, že vy jste jako jediný pověstný tím, že přemýšlíte nad tou architektou v kombinaci s tím uměním, že se tam objevují galerie a podobné věci v těch projektech, protože já jsem to teda nikde jinde nezachytil u jiných projektů než u vašich. Každopádně, když ještě odprostím se o to umění a od jídla, tak ještě tady mám poznámku, že vlastně tady bude i sportovní vyžití, že se chystají nějaké kurty. Snad jsem tam viděl i v těch vizuálních streetballové hřiště a podobně. No. Kurt Gebauer tady bude mít výstavu teď. Ne, streetball tam bude hned teďka v té první etapě, jako to bude hezký. Jestli. A sport, hele, na tom, jako tady kousek, všude kousek vlastně k vodě, na ostrov nebo na Dívčí hrady, na druhou stranu do Podolí, do Žlutých Lázní, bude super. Jo, to je super. Na co vy se tady, Davide, vlastně nejvíc těšíte? Až to všechno vznikne a bude to ready. Vy já se těším jenom na to, až chcípne ten čurák Putin. OK. Ale to asi není úplně návaznosti na tu já si myslím, že to má jako velkou návaznost úplně na všecko. OK. Ale když se odprosím od politiky teďka a vrátím se jakoby k tomu, co tady všechno tvoříte, tak je tady něco, na co je taková vaše jako věc, která třeba v těch předchozích projektech nebyla. Jakože u Fragmentu si mi představit, že byla velká věc, když jste zvedali tu obrsochu, tu lilit na tu budovu třeba, tak je tady něco takového, co vás čeká. Nebo třeba je to ten komín, co jste zmiňovali, než tam budou ty. No, ta kapsle v tom komínu, to bude dobrá. To bude dobrá, no. To bylo skvělý tam dostat Putina a schodit do rolu. No, tam se z toho nebude dát dále vystupovat, no. No. A ta vyhlídka, jak je to s tou vyhlídkou vůbec? Já jsem ještě někde zachytil, že tam má být součástí. Komíně bude kapsle? Kapsle vítá. Jezdit, okay. Výtahu, tam bude vyhlídka. Bude prosklená. No, takhle. A tam bude mít kapacitu 4 až 6 lidí, bude prosklená. A ta kapsla vlastně vyjede, vyjede z toho komína, kde je hrana, jako by komína, tak vyjedete jako na to jako do pasu, že budete mít tu hranu, rozhlídnete se, kouknete se, že jo, na řeku, na Vyšehrad, na hrad, na Dívčí hrady, si jdete dolů, dáte nám kilo a je to. A bude to. No. To je super. Ano, tam bude krásný jakoby, výhled, opravdu, jak jsme to vylítali, jako tam jsou vlastně nádherný pohledy na řeku a tak. A to takovej, je to fakt pěkný. A koukal jsem, že jste se i dobře vypořádali s tím, já nevím, jak je aktivní tady to vlakový nádraží, co vlastně odděluje tady tu budovu s tím Infactory, ale co jsem se byl podívat... Jako Smíchovský nádraží je poměrně aktivní. Ne, myslel jsem spíš z pohledu toho, když jsem se byl podíval v některých těch bytech, že to je fakt jako odlučený, že v tom bytě vůbec nic neslyšíte, co je venku. No, nevím, jestli to je nějaká to... special konstrukce, nebo čím to je daný. No, ale tak jako my jsme tam udělali několik vlastně těch akustických opatření. První je v základech, kdy jsme vytvořili jako akustickou stěnu mezi vlastně jakoby tím tělesem, tramvajovým tělesem a vlastně našimi základy. To je jako strašně důležitý. No a pak další věc, jakože jsme nic neošidili a vlastně všechny otvory jsou vyplněny hliníkovýma oknama nebo dveřma s trojsklem a s tím největším, nejvyšším parametrem akustického útlumu. A ono je to že tam fakt jako nic neslyšíte, to je neskutečný. A ono je jakoby zajímavá věc ještě jedna. Ono to... jako jsou hluky, které jsou nepříjemné, jako, že to je fakt jako oprus. Je oprus být u jako křižovatky, mít okno, prostě, který kouká na křižovatku, protože ty auta rozjíždějí, zpomaluju. Pochybuji o tom, že za 10 let už všechny budou na elektriku. To je, ale pak jsou zvuky, které jako vlastně nejsou vůbec, já jak mám ateliér naproti, takže jsem vlastně jako, takže přes celý léto ty vlaky poslouchám, tak jsem říkal, že to bude k nevydržení a ono to vůbec nevadí. Jo, to nepříjemné je prostě
ta hodně velká dynamická změna, ten vlak, který projede vlastně, není, to je takový jakoby šumění, je to do jistý míry až poetický. Okay. No a stejně ho neslyšíš prostě. Nevnímáš to, no. Prostě vlastně ho neslyšíš a nevnímáš. Prostě. Není ani u toho otevřeného okna, jako, což my máme otevřené okno permanentně samozřejmě, tak vlastně jako to není nic jako nepříjemného. Já jsem se toho bál, říkal jsem si, že ateliér u toho, to se zblázním a tak a je to úplně v klidu. Co nás teďka vlastně čeká? Já vím, že teď na té prohlídce jsem se dozvěděl, že vlastně končí ta první etapa, první lidi se stěhují v dubnu a ty zbylí vlastně druhá, třetí fáze, jsem tuším pochopil, že jdou naraz. Tak jak to je teďka z pohledu toho vlastně času, z toho dokončování, jak to vlastně můžou případně lidi, kteří to zajímá, sledovat? A tuhle první etapu opravdu dokončujeme teď na jaře se vším všudy, takže první stěhování bude tak nějak asi v tom dubnu. Mm-hmm. Pak chceme tady na stavbě oslavit 30 let Trigemy. Mm-hmm. To bude velký show, to máme 27. května. A vlastně bude to v tom prostoru před muzeem, vlastně víceméně tam, kde se začne kopat ta další etapa, tak tam chceme udělat takovou jakoby velkou party pro 2000 lidí, a tak jako doufám, že se to podaří. Doufám, že přijme pozvání David Koller a Vohnouti. A pak by tam měla jako vystoupit asi kapela mýho syna, který se jmenuje The Color Blinds. A budeme tam dělat jako další jako legrácky. Třeba tam postavíme, koncem května tam postavíme běžkařskou trať s reálným sněhem, protože my umíme vyrábět sníh i při plus 15 stupních Celsie. Okay. Takže jako normálně přivezeme si sníh z Monínce, vytvoříme podmínky pro běžkaře, budeme půjčovat běžky, boty, přijďte se kouknout, to bude super. No a hned jak to skončí, tak vlastně toho 1. června zahajujeme tu druhou etapu, která nejdřív začne tím středem, tam si uděláme základy, nějaký piloty, geotermální vrty, zajištění stavební jámy, začneme monolit a hned na to budou navazovat ty práce na jihu. Takže pak... Vy, Davide, taky plánujete nějaké aktivity vlastně v tom vašem muzeu? Jak tam budou ty termální vrty, tak já si tam k ním chci přidělat termální lázně. Ok. A nějaká, můžeme se těšit na nějakou speciální výstavu, nebo my, když jsme tady parkovali u toho muzea, tak já jsem tam zahlídl nějakou jako hlavu pod plachtou, nevím, co to přesně bylo, říkal jsem si, jestli to je jako počátek nějakého příběhu tady, nebo... To není počátek. Nebo konec možná. Bohužel, teď je to takové jakoby parkoviště. Takže není teďka něco, co byste odtajnil, co chystáte nějakou jako show nebo tak? Já dáme před barák. Já to nějak vymyslíme, musíme mít všechny povolení. Nemusíme. Ne, před barákem nemusíme. Před barákem to řekli, dejte si to před barák. Přemýšlím, jestli jsme zapomněli na nějakou zajímavost tady. Bavili jsme se o komínu, bavili jsme se o food courtech, sportovním vyžití, umění všude přítomný, i v galerii, i v dalších částech vlastně Lihovaru. Je něco, na co bychom mohli ještě lidi nalákat vlastně v rámci této budovy? Možná tak je tam to kasino, pak tam bude ten bordel, jak jsme říkali, ten bude zajímavý. To už podle mě Smíchov měl v jiných částech. To pleteš jako s jiným projektem. Máme jen. Jo, počkej, to jsou ražte. Kurobrás, já se rozhledám. Jo, tak to je škoda. A všechno to bude síť, jo? Takže jako ten, kdo bude náš klient, tak samozřejmě dostane kartičku. Vstupenky i do těch výše zmíněných, teda níže zmíněných. Ne, kartičku, funguje to i obráceně. Ne, kartičku, jako v současné době vznikajícího Trigema Clubu, kde vlastně jako my budeme koncentrovat všechny naše klienty ze všech těch našich aktivit, co máme. A samozřejmě budeme je pro klientsky podporovat, aby si šáhli na každý ten produkt napříč celou skupinou. To je ale můžu si víc než šáhnout, ne? Ne, ale tak z pohledu toho, když si uvědomím, že třeba bydlím u vás na Fragmentu a zároveň vím, že máte ski areál, takže teoreticky je možnost si zaležovat zlevněji díky tomu, že bydlím ve vaší třeba budově nebo tyhle tak, kombinace. Tak to budete mít, no. Tak to je super, to mi přijde moc fajn. A máte chybnou informaci, máme 3 ski areály. OK, tak je ještě navíc čeho vybírat, tak to je vůbec super. No, napadá mě ještě, když se bavíme vlastně o tom, co máte, tak jestli ten Lihovar je v něčem zase jakoby jiný, nebo je něco, co byste vytáhli k závěru? No, není tady sjezdovka. Co jste se na tom naučili? Ale to je běžecká trať. Není tady plánovaná sjezdovka. Běžecká trať bude, takže no. Ne, jestli, jako, v čem to zase bylo jiný. Mně je jasný, já jsem si tady psal i poznámku, nesrovnávej to moc s Fragmentem, protože Fragment je prostě unikátní dům v Karlině, tady to je celá čtvrť v podstatě.
podstatě jakoby několik domů, ale napadá vás něco, co to v tý vašem, v tom příběhu vlastně budování těch projektů Trigemy se hrálo zase za roli tady, nebo v čem to je třeba trochu jiný? Já si myslím, že vlastně je to nesrovnatelný s Fragmentem, protože Fragment je solitární stavba o 140 bytech, tohle je opravdu téměř čtvrť, kde je 550 bytových jednotek, takže je to podstatně větší. A vlastně jako úplně se to liší, že jo? Tam ta architektura je nějaká, je svým způsobem jako ojedinělá, zajímavá a tahle ta architektura jakoby chce přenášet vlastně to poselství toho industriálního Smíchova, který tady byl, celý ten Smíchov byly jenom komíny a jenom továrny. A my jsme podle mě jakoby našli cestu, jak se s tím vyrovnat, jak si to připomenout a navíc, aby to bylo hezký a dalo se v tom bydlet. Ale současně oproti Fragmentu, což je opravdu solitérní dům, tak tady to je opravdu spíš městská zástavba. Mm-hmm. My jsme v rámci Fragmentu do městské zástavby udělali něco, co je nečekaný, ale obráceně sem jsme chtěli vlastně jako dát nebo vložit víceméně jako footprint města. Mm-hmm. Takže my obráceně jako tady ty bloky jsou opravdu koncipované jako klasický městský bloky. Mm-hmm. No. Nebo městský industriální bloky. Což je trochu jakoby jako jak bych to řekl slušně blbý, že vlastně na tenhle ten projekt nenavazují ty další projekty, které směřují směrem k Andělu. No. Jasně. Protože tam podle našeho názoru měla být úplně stejná bloková zástavba, takovou, jakou budujeme my. Jasně. OK. No, kdybych to měl uzavřít jakoby něčím pozitivním, tak kdy teda se můžou lidi přijít podívat vlastně na další nějaké fáze, nebo kdy začnou probíhat jako další prohlídky a podobně? No v tom dubnu se přijďte kouknout, až bude dokončená první etapa a bude všechno vysmejčený, prostě zahradnické úpravy budou hotové, nebude Jasně. tady lešení, bude fakt paráda. Jasně. No a pak... V dubnu 26. No, ne, to spíš až na podzim 26, ale jako to přijďte dřív. Jako na podzim 26 už bude vyprodáno a všechno pronajato. Mm-hmm. Přijďte dřív, jestli se vám určitě, to líbí. Určitě. Tak jo, za vás, Davide, na závěr. Pozval byste na něco special ještě k vám do galerie? Já na mrtvýho Putina. Na mrtvýho Putina. Já myslím, kdybych měl mrtvýho Putina, tak na mrtvýho Putina. Nerozumím. Tak jo, chlapi, já vám oběma moc děkuju za zajímavý insighty tohle z toho krásného místa a budu se těšit na další vyprávění. A děkuji vám, diváci, pokud jste to dokoukali až sem. Pokud vás cokoliv zajímá, tak nám pište do komentářů nebo napište klidně rovnou na účty Trigema a kolegové z Trigema týmu vám to rádi zodpovědí. A díky moc a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím čau. Naschledanou.